Obecní úřad obce Chotilsko obdržel velmi důležitý dopis z Ministerstva životního prostředí. Datován byl 26. listopadu a obci jako účastníku řízení bylo sděleno, že se činnost kanadských zlatokopů na území Mokrska zamítá. Co na to protagonisté odporu těžby zlata? V roce 2013 kanadská firma podala žádost o další průzkum na Mokrsku. V rámci 25 let to byla již třetí žádost a tato byla v letošním listopadu Ministerstvem životního prostředí zamítnuta, za co jsme moc rádi. Tak v letošním roce se vlastně uzavřela jedna etapa celého toho příběhu, který se jmenuje těžba zlata na Mokrsku. My jsme chtěli poděkovat široké veřejnosti za opravdu velkou podporu, ať už to bylo v formě různých petic, referend a tak dále. Podporovali nás jednak občané, široká veřejnost, ale i mezi nimi samozřejmě významní občané, řekl bych, naší společnosti. Za všechny bych asi jmenoval pana Zdenka Svěráka, jehož podpory si velice vážíme. A mě osobně i překvapilo, když dal souhlas k tomu, aby ta jeho podpora, ta jeho řeč byla zveřejněna v rámci videoklipu, který jsme natočili letos, výzvy Zpátky na zem. Právě jsme přemýšleli, jak bychom mu poděkovali, tak jsme přijali pozvání do divadla a moc se na to těšíme. Dobrý večer. Vás je, ale... No, je nás hodně. Urodilo se letos, jak bych řekl si. A já pořád čekám dámy. Samý ženský. Tak vás tady vítám, naší šatně. Pane Svěráku, my jsme vám přišli poděkovat za všechno to, co jste pro nás udělal a pro Mokrsko. Že si myslím, že to vaše prohlášení nám strašně moc pomohlo a Ministerstvo životního prostředí vydalo zamítnutí průzkumu té firmě příslušné. No, takže to jsme vám chtěli i touto cestou poděkovat a je to pro nás nesmírně úžasné a moc děkujeme ještě jednou. No, já nevím, jestli si to zasloužím, pane starosto, ale já si myslím, že tenhle ten spor je pro dnešní dobu takový charakteristický. Jestli zlato, anebo krásu a život. A vy jste udělali záchranu toho druhého a tím vlastně jste mi promluvili z duše. Já jsem tu vaši krajinu viděl nejen ze země, ale i z balónu, takže vím, co to je za nádheru, když by se to podařilo. My jsme se setkali u nás, když jste natáčeli právě ty ramné lahve, takže... Tak, a jinak to jste mi koukal něco i přines. Tady jsme si dovolili přinést knihu, právě je to historie Staré Vltavy ještě bez přehrad vlastně a je tam i historie toho našeho kraje a myslím si, že to je vlastně ten základ, na kterém je potřeba tvořit a to, co nám předali ty naši předkové, tak abychom to dokázali předat našim vlastně dětem a těm budoucím generacím.
No, nejen vy mě děkujte, ale já vám chci poděkovat, že jste se do toho zápasu dali. Protože chráníte svůj domov a hodnoty, které já vyznávám. Asi to zápas je, tedy. No. Tak jo, takže takhle asi je. To i ta teštička moje. Z dola, tak tady jsou fotky ze zhora i ze zdola. Jo. Tak no. A pro nás to vypadá, že to se vyplatilo, že jsme se do toho pustili, protože když už nic jiného, tak jsme se sem dostali do té legendární šatny, kam bychom se normálně vůbec nedostali. Jasně, a já bych hrozně rád poděkoval jinak panu Svěráku, já jsem Miloš Babiš, těšilo mě, já jsem malý Babiš z parlamentu. Ano. A chtěl bych podat jinak vám za podporu a našim hrdiným starostům, no, kteří opravdu odvedli hrozně velký kus práce, a když jsem byl na tom happeningu, na kterým jsem byl, tak jsem viděl, jak široká veřejnost vnímá tuhle tu citlivou otázku, která je. A nebejt jen těch velkých lidí a snad i naší politické vůle, tak by nedopadly tyhle ty velké věci, které dopadly. No, tak lidi si zřejmě zvolili dobře. Určitě, určitě. Fakt je to velký kus práce, který chlapi tadyhle udělali. A člověka to těší, že jsou ještě lidi na světě, kteří jsou schopní dělat něco pro druhý a z toho osobního a ryzího čistého přístupu. A to je to, co nás všechny naplňuje a skýtá nám to ohromnou radost, že ještě takový velký lidi jsou. Takže když se do něčeho pustí, tak vytrvají, to já ocením. Ono začít vzdorovat je snadnější, ale vytrvat v tom, to je co ocením. Tak my vám přeje hodně zdraví. No, jak víte, že to nejvíc potřebuju. Jo. Už podle sebe tak. Jo, už podle sebe, přesně. Tak hodně zdraví.